Vítejte na utajované základně. Vítejte na dnešní pitvě. Dnes mimořádně nebudeme pitvat mimozemšťany a nebudeme strkat anální sondy Tatizonům. Dnes budeme pitvat Commodore 64. O tomto počítači se traduje, že ze všech hudebních čipů v 8-bitech obsažených nejlepší SID má Commodore. Počítáme-li 8-bitové počítače, protože víme, že Apple II GS obsahuje zvukový čip ze syntezátorů Roland. SID nezní špatně, lidi ho mají rádi, kromě hudebníků, kterým vadí, že mezi jednotlivými notami škube. A vůbec je takový divný, je to sračka. Bolestně si to uvědomovala sama firma Commodore, která proto přišla s tajnou zbraní, zvukovým expandérem, přídavným modulem, který obsahuje úplně jiný čip. Pro populární čip OPL pro FM syntézu. Pinově s ním kompatibilní a proto relativně snadno vyměnitelný, relativně v tomto případě znamená, že není v patici, zapé na desce, je čip OPL2, který známe z PCčkových zvukových karet Adlib. A oba dva jsou teoreticky vyměnitelné i za čip OPL3. Zde v tomto expandéru je tedy osazen čip OPL1. A my se teď podíváme, jak to vlastně s tou hudbou louděnou z tohoto čipu je. Interfejs samotný je průchozí. Dají se do něj zastrčit standardní komodorácké kartridže. Zvuk je vyveden na konektor cinch a z této strany je ještě pinová lišta, do které se dá zapojit externí klávesnice, piano. Místo něj je možné používat kryt klávesnice od programu Music Maker anebo přímo klávesy počítače jako klávesy na klaviatuře. Obslužného softwaru existuje relativně málo, modul se moc nerozšířil, je nicméně dobře replikovatelný, neobsahuje moc součástek a bylo by možné v dnešní době vyrábět jeho kopie a používat ho jako standardní demomakerskou periferii. Softwaru existují dvě verze. Kazetová verze je poněkud chudší proti verzi disketové. Ta disketová, ta obsahuje více funkcí, jsou u ní demonstrační skladby, jsou tam nahrané samply a podobně. Zvuk je předdefinovaný velmi jednoduchý, ale zní to docela dobře. Čase předvést si nějakou skutečnou hudbu, něco jiného než jenom mlácení do vibrafonu.